pátek 17. září. Jsem plný očekávání. V pátek doručují poštu. Dostanu dopis, nebo mi to zase zadrží. V určený čas se otevírá okénko, děda dostává dopis a já tři. Dopisy od mé milované Marušky. První skutečné zprávy z domova. Stojím ne to velké sebezapření, abych nejdříve usklal a udělal v pořádek, v pátek jsou velké rajony, a teprve pak mohu usednout k dopisům, přímo je hltám. Z dopisu na mne dechne vůně domova. Jsou to dobré zprávy, všichni se drží. A je tam plno citátů z Bible. Uvědomuješ si, čtenáři, co pro člověka znamená Bible? A co to znamenalo pro mne jako vězně? Psané Boží slovo. Vzpomněl jsem si, jak mi Matula dával bleskově přečíst Maruščin dopis označený čtyřkou. Kde je? Maruška mi napsala také slova několika duchovních písní. Hned jsem je začal zpívat. Děda se je učil a později jsme je zpívali spolu. V deset se znovu otevírá okénko a dostáváme nákup. Je toho sice o třetinu méně, než jsem objednal, ale děkuji za to Bohu. Dělím se s dědou a plánujeme, jak si to rozdělit, aby nám to vydrželo na dalších 14 dní. K výslechům mne dnes nevolají a tak si odpoledne sedám k psaní. Myšlenkami jsem u Marušky. Maruško, v těchto dnech jsme si připomněli 19 let společného života. Co všechno jsi musela se mnou prožít. Kolik starostí, když jsme spolu procházeli různými údolími stínu smrti ale na druhé straně kolik radosti, když nás nebeský otec vedl od vítězství k vítězství a nakonec, moje drahá, se stáváš ženou trestance. Ale je to pro našeho milovaného Ježíše a proto věřím, že se za mne nebudeš stydět. Myslím na Davídka. Za několik týdnů bude mít pět let. Davídku, jak rád bych ti udělal nějakou radost. Píšu manželce, Kup mu za mne nějakou hračku, tu nejlepší, co si můžeš dovolit. To mne rozrušilo, že nejsem schopen dopis dokončit. Beru si svou vězeňskou Bibli a přepisuji si do ní verše z dopisu. Jde o 40. kapitolu Izajáše, která začíná slovy Potěšujte, potěšujte lidu mého, díbů chváš. To jsou slova skutečného povzbuzení. A dále přepisují slova z Janova Evangelia, která řekl nebeský otec pánu Ježíši. Oslavili jsem i ještě oslavím. Najednou mi duch svatý vrhá světlo na vidění, které jsem měl před několika dny. Čím oslavil nebeský otec své jméno? Tím, že pán Ježíš vzal kalich utrpení a vypil jej až do dna. Otče, Dal jsi mi nejdříve vidění a teď i slovo, že jsi své jméno oslavil a ještě oslavíš. Co jsem já, že na mě chceš oslavit své jméno? Sobota 18. září Sobota je volný den, takže je čas. Čas psát a čas přemítat. Dopoledne kukačkář, ten, který špehírkou kontroluje stav v nedovřel špehírku. Poprvé asi po měsíci mám možnost uvidět sluníčko, mám z toho velikou radost. Znovu si pročítám verše, hlavně ty, které mi přišly včera v dopise. Potěšujte, potěšujte lidu mého, díbů váš, mluvte k srdci Jeruzaléma a ohlašujte Jemu, že se již doplnil čas uložený jeho, že jest odpuštěna nepravost jeho a že vzal z ruky Hospodinovi dvojnásobně za všechny hříchy své potěšujte, potěšujte lidu mého. Ale vždyť tady není boží lid. Není? A co děda a ostatní vězňové? Vězně Bůh nemiluje? Ano, zvláště na tomto místě, které je plné nenávisti, hoře a zoufalství, je třeba potěšovat. Ale prázdná slova, jakkoliv dobře míněná, nepomohou. Avšak právě tady, u potoka karit se musím připravovat, abych mohl potěšovat boží lid. Jednou se snad vrátím. Najednou jsem pochopil, co to znamená, když dí Bůh váš. Co se dělo, když promluvil Bůh? Země byla nesličná a pustá a tma byla nad propastí. Ale promluvil Bůh a bylo světlo. Za Noého žili lidé v hříchu a Bůh řekl, uvedu vody potopy na zemi, Noé, postav si koráb. Vody potopy na zemi? A odkud by se vzali? Noé, na to ti nenaletíme. Nevěříme, že ti ten tvůj Bůh tohle říká. Tak to odpovídají lidé Noému. Ale vody přišly a zatopily celý svět. Bůh řekl a stalo se. Blahoslavený Noé, že uvěřil božímu slovu. Mluvte k srdci Jeruzaléma. Ano, chápu. Můj úkol je mluvit boží slovo k srdci jako slovo Boha živého a ne k uším jako nějakou teologii. Ne, aby jedním uchem vešlo a druhým zase vyšlo. Máli přinést užitek, musí vejít do srdce, to znamená z ducha svatého. Svěřuji se se svými myšlenkami dědovi ten reaguje. Myslíš, že by takhle mluvil Bůh i ke mně? Chvíli váhám, pak beru svou vězeňskou Bibli a dávám mu ji do rukou. Tu máš čti. Bůh k tobě bude určitě mluvit jako ke mně. Děda chvatně sáhne po svazku hustě popsaných listů. To je ono. O to jsem tě chtěl už dávno poprosit. Do večera už nemluvíme. Kapitola 8. Maření státního dozoru V myšlenkách se musím stále vracet k jedné otázce. Za co vlastně sedím? Vypůjčil jsem si od velitele režimu minulý týden trestní zákoník a čtu znovu a znovu nechválně známý paragraf 178 o maření státního dozoru nad církvemi a náboženskými společnostmi. Kdo v úmyslu mařit nebo stěžovat výkon státního dozoru nad církví nebo náboženskou společností poruší ustanovení zákona o hospodářském zabezpečení církví a náboženských společností státem, bude potrestán odnětím svobody až na dva roky. Přemýšlím nad tímto zákonem. Jsem obviněn z porušení tohoto oddílu trestního zákona. V duchu probírám celý svůj dosavadní život. A ač si namáhám hlavu sebe víc, nechápu, kdy, kde a jak jsem toto ustanovení mohl porušit. V třinácti jsem uvěřil v pána Ježíše. V následujících letech jsem žil spíše nenápadně, nijak jsem nedával světu najevo, k jaké proměně ve mně došlo. Tak jako mnozí v té době i já prožíval frustraci, když jsem se marně snažil smířit požadavky státu s hlasem vlastního svědomí. Měl-li člověk řádně plnit své povinnosti, nemohl se vyhnout konfliktům a já žádné konflikty nechtěl. Přitom jsem toužil žít jako křesťan. Málo kdo si dnes dovede představit tu absurditu. Byl to schizofrenní stav, který jen podporoval rostoucí apatii a beznaději. Avšak k boží povolání přichází často bez ohledu na okolnosti, a když přijde, vyvolá v člověku krizi, protože se musíš rozhodnout. Ať chceš nebo nechceš, musíš si zvolit, zda přijmeš status quo, anebo se rozhodneš pro nový cíl. Tak to bylo se mnou. V těchto dnech mi byl velkou pomocí můj strýc. Ukázal mi, co Bůh chce v životě křesťana, že chce projevovat svou moc skrze Ducha Svatého. Radil mi a naléhal na mne, abych o to usiloval. Byl jsem sice už pokřtěn ve vodě na znamení, že jsem vydal svůj život Kristu, ale jednoho večera, když jsem se ve schromáždění modlil, tiše prose, abych poznal moc a přítomnost Ducha Svatého. Co si se stalo? Přišlo to, jak jsem prosil. Bylo to něco úplně nového. Bůh se dotkl všech mých schopností. Byl to křest Duchem Svatým. Má duchovní vnímavost vzrostla. Vitálně jsem si uvědomoval Boží blízkost. Začala doba aktivního duchovního života i modliteb, čtení písma a pozorného naslouchání. Brzy poté, co jsem začal pracovat na šachtě, jsem prožil něco, co změnilo celý můj další život. Kráčel jsem z práce domů úzkou pěšinou hraničící s lesem. Náhle jsem pocítil mocnou boží přítomnost. Bylo to tak strhující, že jsem se musel zastavit. Přesně si vzpomínám na místo, kde se to stalo. Stojí tam takový zvláštní strom s podivu hodně skrouceným kmenem. Vždy, když jdu kolem, nemohu na to nevzpomenout. Přišlo to tak náhle, tak zřetelně, Nedalo se o tom pochybovat. Slova, jasná slova. Povolávám tě do služby. Chci, aby svedl můj lid v tomto národě. Ale chceš-li vstoupit do tohoto povolání, bude tě to něco stát. Na tvé cestě tě čekají nesnáze a také vězení. Můžeš se rozhodnout, buď uděláš, oč tě žádám, nebo můžeš jít jinou cestou. Byl jsem otřesen, Stál jsem chvíli u toho stromu, nezmohl jsem se i hned na odpověď. Konečně jsem ze sebe vypravil: Pane, slib mi, že budeš se mnou a já s tím souhlasím. Ty víš, jaký jsem bojácný a slabý. Lidé mnou opovrhují, ale jestliže mne povedeš, půjdu za tebou a budu se snažit udělat, co budeš chtít. Ještě jednou jsem uslyšel ten hlas: Ode dneška tě beru do své školy a ty se budeš učit, dokud nebudeš připraven. Pak tě uvedu do své služby. To bylo vše. Ale na mne to bylo dost. Odcházel jsem z tohoto místa, uvědomuje si, že směr mého života se mění. O realitě toho, co jsem prožil v těchto několika momentech, jsem byl hluboce přesvědčen a jsem dodnes. Někde hluboko v mém nitru se odehrála významná změna. Započal zprvu nenápadný, a však ve svém důsledku velmi důležitý posun životních důrazů. Vydal jsem se určitému úkolu a od nynějška bude mít má duše pokoj jen tehdy, když mé činy budou v souladu s novým úkolem. Vzpomínám na dny, které následovaly. Nejprve si mne pán povolal, abych vedl mládež v místním zboru, později zbor a nakonec celou naši církev. Jak se naše společenství letničních křesťanů rozrůstalo, nebylo už nakonec možné scházet se po domech a bytech. Bylo třeba získat větší prostory. Nejméně 80krát jsme buď osobně jednali se státními orgány nebo jim posílali písemné žádosti, abychom se mohli legálně scházet. Chodili jsme od jedné kanceláře ke druhé. Vše zbytečně. V našich žádostech, které splňovaly všechny náležitosti, jsme se odvolávali na příslušná ustanovení ústavy a platných zákonů. Prostudovali jsme ústavu i zákony a zhledali, že v skutku nečiníme nic, co by bylo s nimi v rozporu. Podle našich právních norem nebylo žádného důvodu, proč by nám měla být legalizace upřena. Na dotazy, proč nemůžeme být registrováni, jsme dostávali nic neříkající odpovědi. Několikrát jsme byli dokonce ubezpečeni, že naše žádost se řeší a že není námitek proti tomu, abychom se nadále zhromažďovali ve svých domech. Na jedné straně nám úřady neustále dávaly naději, ovšem na druhé straně bylo vidět, že stále hledají záminku, jak proti nám zasáhnout. Jejich strategie byla jasná. Zaprvé se snažili zabránit našim pokusům o vytvoření jednotné církve a jednotlivé sbory izolovat. Za druhé se zaměřili na některé vůdce s cílem vydělit je ze života sborů a poštvat je proti sobě. V mém případě bylo evidentní, k jakým metodám sahali. Dostával jsem výhružné telefonáty v práci i doma, dělali mi domovní prohlídky a snažili se mne všemožně zastrašit. V listopadu vpadla do mého domu bezpečnost a udělali razii. Byli u mne zrovna na návštěvě bratři katolíci z Jižní Moravy. Legitimovali je a vyzvali, aby opustili dům. Zabavili přitom větší množství literatury. Bratra Josefa Vojnara a mne odvezli k výslechům na oddělení veřejné bezpečnosti. Ale nenašli tehdy nic, co by proti nám mohli použít a propustili nás. Podobně jako v jiných letech, i letos mne počátkem července navštívilo nejméně 70 bratří a sester z celé republiky a chtěli spolu se mnou a s bratřími a sestrami v našem sboru strávit týden dovolené. Příslušníci VB a STB však naše setkání u nohou Ježíše hrubým způsobem rozehnali. Znovu jsem byl odveden na VB, znovu výslechy, znovu vyhrožování. Situace se přiostřovala. Udělali mi v krátké době několik razí, z ničeho nic přijeli, několik jich vešlo dovnitř, prošli celým domem, všemi pokoji i nahoře. Koho tu máte? Kde je? Přece tu někoho máte? Není tu někdo? A zase vypadli. Cílem bylo zastrašit. Asi týden před zatčením přijeli za mnou do zaměstnání a vyvolali si mne na vrátnici. Státní bezpečnost znovu nátlak, abych se vzdal práce v církvi, abychom se přestali schromažďovat, abych se zřekl vedení. Když jsem to odmítl, znovu výhrušky. Jasně jsem jim řekl, ne, pánové, Ježíši sloužit nepřestanu. A pak se dokonce dvakrát pokusili o můj život, ale můj spasitel mne z jejich rukou vytrhl. Jednou jsem se vracel autem v noci domů. Najednou jsem zjistil, že auto za mnou se mne snaží předjet a bočním nárazem vytlačit z cesty. Nastala honička. Ždímal jsem z auta, co se dalo, ale ti za mnou také. Před námi byl dlouhý, prudký kopec. Jakoby někdo mé auto do kopce tlačil, kdežto auto pro následovatelů ztrácelo dech. Násko, který jsem získal v kopci, už nedotáhli. Jeli za mnou skoro až k domu, kde zastavili chvíli stály a pak zhasli světla. Za tři dny se vražedný útok opakoval. Tentokrát však byl připraven rafinovaněji. Stalo se to takto. V neděli večer jsem byl s rodinou na svatbě. Svadebčané se už všichni rozjeli, jen já s rodinou jsme se ještě zdrželi. Místo, kde se svatba konala, bylo dost stranou, takže se dalo předpokládat, že v noci tudy žádný automobil nepojede. K silnici jde úzká, neupravená cesta, která vede přes železniční přejezd. Každý, kdo se chtěl dostat na hlavní silnici, musel jet touto cestou. Z nenadání se vrací auto jednoho bratra. Vzal si mne stranou a vzrušeně mi ukazuje hrst abnormálně velkých připínáků. Ještě jsme takové neviděli. Tento bratr věděl, co se mi stalo před třemi dny. Říká mi, dej na sebe pozor, něco na tebe zase chystají. Ty připínáky byly pěkně seřazené špičkou nahoru přes celou cestu, na dvou místech asi 500 metrů od sebe. Dej si pozor, jestli tam ještě nějaké nebudou. Nasedli jsme do vozu a pomalu odjíždíme. Připínáky jsme už nenašli. Přijíždíme k železničnímu přejezdu, závory byly zavřené, rychlík přejel, závory se zvedly. Rozhlížím se vpravo, vlevo manželka potvrzuje, že je vše v pořádku. Rozjíždím se, přejíždím první, druhou kolej a výjíždím na třetí. Náhle manželka vykřikne, Rudku jede! jsem šlápl na plyn, auto skokem vyrazilo vpřed, jen ovlas, vlas jsem unikl neosvětlené lokomotivě, která se na mě zetměřitila. Jaké štěstí, že jsem měl zařazenou jedničku. Za kolejíštěm jsem zůstal stát, celý jsem se chvěl, neschopen pokračovat v jízdě. V prvním momentu jsem nemohl pochopit, co se vlastně stalo. Kdybych najel na připínáky, samozřejmě bych to hned nespozoroval. A při přejíždění kolejí bych lokomotivě neunikl. Se splasklými pneumatikami bych se tak rychle nerozjel. Proti lokomotivě, která se na mne řítila, bych neměl žádnou šanci. Já i celá moje rodina bychom stěží vyvázli životem. Normální autonehoda. Dva dny na to jsem byl zatčen. A teď tohle hodili mi na krk porušení paragrafu 178 trestního zákona a vrazili za mříže, dokud nenazbírají dostatek průkazního materiálu. Už to, že mi změnili vyšetřovatele, podle dědy znamená dvojí. Za prvé zhledali, že jsem pro ně svízelný případ a za druhé, že jsou rozhodnuti můj případ stůj co stůj dorazit. Kdo v úmyslu mařit nebo stěžovat výkon státního dozoru nad církví nebo náboženskou společností poruší ustanovení zákona o hospodářském zabezpečení církví a náboženských společností státem, bude potrestán odnětím svobody až na dva roky. Dva roky. Při té vyhlídce jsem se zachvěl.